Naše televize nabídla senátorům, kteří si stěžují u Rady pro rozhlasové a televizní vysílání na reportáž o křesťanských uprchlících, aby se s natočeným materiálem seznámili. Nabídku už přijal senátor Václav Hampl, který je také pod stížností podepsaný. Kolega reportér Jaroslav Mareš se navíc ptal, zda zamlčování informací, byť negativních, není pro společnost nebezpečné. Stížnost podali senátoři na naší redakci kvůli reportáži o iráckých uprchlících tuto středu. Nám se podařilo získat její znění. Tady je výňatek. Reportáž s použitím přímých vstupů běženců opatřených překladem vyznívá tak, že uprchlíci odmítají nabízené byty jako málo komfortní, hovoří o přemalovaných kravínech a uvažují o návratu, což ve své podstatě zpochybňuje jejich právo na azyl. Ve stížnosti senátoři vyslovují pochybnost, zda uprchlík o svém zklamání z nabídnutého bydlení mluvil sám od sebe. Znamená to, že se tady hodlá ale usídlit, anebo v případě, že se situace uklidní v Iráku, tak by se chtěl vrátit zpátky případně? Slova o bydlení poprvé padla po této otázce. Ta přitom k bydlení nesměřovala. Ale jak jsem se dozvěděl, vhodné bydlení není. Je to těžké i pro zdejší původní lidi, aby jim bylo poskytnuto vhodné, dobré bydlení, alespoň pro část z nich. Já jsem se seznámil s celým tím hrubým materiálem a nabyl jsem dojmu, že on mluví konkrétně o své situaci, teda jako, že se mu nelíbí to bydlení nebo nelíbí se jeho rodině. V dnešní době rozjitřených emocí může každá polopravda vést ke zlu a bezpráví. Mě zaráží teda ten termín jitření emocí. Co to je jitření emocí v té stížnosti? Teda, která v určitý reportáži byla vznesena. Jako novinář vždycky bude jitřit emoce u diváků, protože diváci jsou nositelama těch emocí. Záleží jenom na to, jestli ta reportáž chce ty emoce jitřit nebo ne. A já ani podle hrubého materiálu jsem neměl dojem, že by tato reportáž jako záměrně ty emoce jitřila. Pojďme zpět k rozhovoru. Reportér se snažil zavést hovor na jiné téma. Druhá otázka. Co říká na to, že do sousední Polské republiky bylo přesídleno zhruba 300 křesťanů a zbyly tam v současnosti z nich asi 3. Všichni utekli za svými příbuznými do Německa, do Švédska a tak dále. Georgis Bata se ale k nevyhovujícímu bydlení znovu vrací. Ne. Jestli budu bydlet, a omlouvám se za tento výraz, který je vlastně stáj pro zvířata a jenom ho přebarvili, tak určitě nebudu bydlet v tomto bydlení. Chtěli jsme pochyby, které senátoři mají objasnit, a nabídli jednomu ze stěžovatelů doslovný přepis rozhovoru k nahlédnutí. Já se na to klidně podívám, ale jenom si myslím, že tohle skutečně jako to je přesně ta věc, od které tu televizní radu máme. Podle Josefa Klímy, který si záznam také prohlédl, je vědomé neinformování o vybraných otázkách velmi nebezpečné. Viděli jsme, kam došla snaha jako cenzurovat z důvodu nejitření emocí televizní a i mediální vůbec zpravodajství, kam došla v Německu. Nakonec se v plný míře ten problém vyjevil o silvestrovské noci. Rozhovor, který jsme natočili s Georgisem Batou, se k nevyhovujícímu bydlení stočil i po třetí. A ani po třetí to nebylo z popudu reportéra. Jaké má zatím zkušenosti s češtinou? A jako učitel dokáže si představit, komu ta čeština půjde líp? Asi předpokládám, že spíš dětem. Přesto se Georgis Bata na konci odpovědi opět k bydlení vrací. Ale když jsme tady a najednou jsme překvapeni nevhodností bydlení, pak člověk nemá chuť do práce. Průběh rozhovoru zaujal i senátora Václava Hampla. Padla proto další nabídka. Přijal byste třeba naše pozvání na možnost se na ten hrubý materiál podívat vy osobně, abyste si o těch pochybnostech sám udělal obrázek? To určitě docela rád. Samozřejmě bychom zase museli trochu pořešit ten jazykový aspekt, ale jinak si myslím, že tam přesně jde o to, se podívat na ten hrubý materiál. Václav Hampl naši pozvánku přijal a vybral si termín příští pátek. Televize Prima nabízí stěžovatelům možnost materiál shlédnout. Zveřejňovat ho nebudeme, abychom předešli riziku manipulace a poškozování dalších vystupujících. Je to všechno otázka míry a já si myslím, že v tomhle případě se senátoři zbytečně rozčilují nad tím, ale možná, že zase dobře tu diskusi jsme vyvolali teď, když jsme na začátku. Protože když budeme tyhle věci zamlčovat, budeme o nich mlčet, budeme říkat a radši ne, tak už jsme na té šikmý ploše té autocenzury. Jaroslav Mareš, Prima FTV.